Tady super teta Kája. V minulém díle jsem vám říkala, že vám představím kočárek, ve kterém vozím svoji neteř Angeliku. Jste zvědaví? Kočárek, který vidíte, je od celosvětově známé značky Bugaboo. Kočárky Bugaboo jsou vyráběné v několika různých variantách. Typ kočárku, který má Angelika, se nazývá Bugaboo Buffalo a jedná se o limitovanou edici Diesel Denim. Nejdříve vám ukážu podvozek. Ten má takováto kolečka. Zadní jsou větší a přední jsou menší pro lepší ovládání kočárku. Malá přední kolečka jdou navíc ještě zafixovat. Nebo případně uvolnit pro snadnější jízdu podle terénu nebo velikosti prostoru, ve kterém se zrovna pohybujete. Kočárek Bugaboo má i spoustu dalších vychytávek. Například si můžete nastavit výšku držadla tak, jak potřebujete. Uvolníte tyto dvě páčky, vytáhnete a pak je zase zafixujete. A takto vypadá hluboká korba kočárku. Je z velmi kvalitní rifloviny a stříška se dá takto upravovat, aby dovnitř nefoukal vítr nebo nesvítilo ostré slunce. Stříšku můžete ještě takto rozepnout. A prodloužit. V dalších dílech vám pak ukážu spoustu dalších úžasných věcí, které kočárek Bugaboo umí. Teď vám ale ještě předvedu, jak jde tento kočárek naprosto hustě složit. Nejdřív uděláte takovou střížku a teď z obou stran tady vycvaknete a lehce sundáte. Zůstane vám podvozek a ten jde takto dokonale složit, že například v kufru auta nezabere až tolik místa. Doufám, že se vám kočárek líbí. Kočárek Bugaboo mají i například Victoria Beckham, Gwen Stefani nebo Hilary Duff. V příštím díle se zase na vás budu těšit. Chci vám ukázat, jakou má Angelika parádní autosedačku. Mějte se krásně, super teta Kája. Čau.